Toto je zákon skautský a to je zvýrazněný 10. bod. Skaut je čistý v myšlenkách i skutkoch. Skauty se střídali normálně tak, že se to zlikvidovalo potichu. Akorát to, že jsme se dozvěděli, že některých vypočovali a některých dokonce zavřeli. Kapitalistická západná ideologie a hotovo. Jsme si mysleli, že se jí to išlo měnit, když nastoupil Dubček, že bude sloboda. To se to všechno zvrtlo, protože přišli Rusi, tak samozřejmě všichni sklopli uši. Tým si zvolával skautov, hej? Mhm. Písky, no. Môžeš.